Jak moc jsi věřil po tom pátém kole, že je to tvoje? Protože se mi zdálo, že jsi hodně nervózní při čtení těch bodů. Nervózní jsem byl, protože vždycky, když to je na body, tak se může stát cokoliv. Rozhodčí můžu být blbý, ale trenéři mi říkali, že to mám v kapu.